po utkání AZ Havířov s Havlíčkovým Brodem, které domácí zvládli v poměru 5-0, vítám po mikrofonu pana Aleše Kraučuka, trenéra hostí. Pane trenére, vždycky dlouho jste drželi domácí na uzdě, gólově. Drželi jste na uzdě i v domácím utkání. Dá se říct, že na Havířov máte nějaký recept? Tak to bych neřekl, ale Havířov chce hrát hokej, což nám vyhovuje, a ty zápasy jsou, myslím, zajímavý. Když mám zhodnotit dnešní zápas, my jsme docela dobře začali. Samozřejmě Havířov se víc tlačil do útoku, byl doma, ale my jsme dobře bránili. Tam byla chyba, že jsme vlastně v 2.5 minuty před koncem dostali gol na 1-0 a pak se Sironem jsme si nechali dát hloupý gol, kdy jsme tam propadli v útočným pásmu a domácí to potrestali. Něco jsme si řekli v kabině, druhá třetina od nás byla už taková bojovnější. Měli jsme tam i nějaký šance, trefili jsme tyčku a prostě mi se teďka s tím perem to štěstí nám nepřeje. Neproměňujeme jasný šance, a to je i v jiných zápasech, jo. A samozřejmě pak ve třetí třetině, jak domácí dali třetí gol, tak už to bylo rozhodlý ten zápas. Dneska poměrně nezvyklý brzký začátek, už 14 hodin, kor pro vás, museli jste vyjít hodně brzo. Mohlo to mančat nějak poznamenat? Určitě ne, to bych se vůbec nevymlouval. My jsme vyjížděli v 8 hodin, takže kluci se vyspali a vůbec bych v tom nehledal nějaký problémy. Zaujal mě moment, tuším na stavu 5-0, jste si ještě vzal oddechový čas. Co se vám honilo hlavou, o co šlo? Honili se mi hlavu, aby jsme dostali další 4 góly, aby jsme z toho neudělali nějakou selanku, takže jsem hráče nabádal, ať zodpovědně dohrajou ten zápas, aby jsme už nedostali další góly. Nevyužili jste dneska několik přesilových her, bylo to i něco, kde se mohl lámat zápas, přece jenom nerad gol přeslovky, bylo tam několik těch možností? Tak určitě, jako přes tyhle ty přeslovkové situace rozhodují zápasy a my jsme za stavu vlastně 0-2, tam trefili tyčku a kdyby jsme dali na 2-1, tak možná domácí by byli nervóznější a mohl by ten zápas ještě jsme mohli zdramatizovat. Ještě taková zajímavost pro lajka, pro fanouška, vidím, že máte v ruce poznámky za zápasu. Kdyby se do nich fanoušek podíval, co by na takovém papírku viděl zajímavého? No tak zajímavého mám tady sestavu, mám tady nějaké poznámky, co hráli domácí, jak hrálo přesilovky, ale já jsem si to vzal z toho důvodu, že musím dneska vyzdvihnout, my máme velkou marotku, hlavně v obraně, takže když to řeknu, my jsme dneska sem přijeli bez 5 obránců základní sestavy, takže jsme tady měli juniora jednoho, i v minulém kole ve Vyškově zase naskočil jiný junior, takže zapracováme ty brodský odchovance do sestavy a co mě těší, tak dneska nastoupilo z 19 hráčů 15 brodských kluků, co prošli brodskou mládeží. Já vám k tomu gratuluju a děkuji za rozhovor a celý. Děkuji, taky.